Dobrý den, vítejte u dnešní epizody, ve které se podíváme na akcie čínské automobilky zaměřené na elektromobily NIO. Požadavek na to, abych prošel tuto společnost, tu už byl několikrát od těch mých členů na Discord skupině, takže se do toho pustíme, aby to tedy bylo splněno. Akcie této firmy vstoupily na New Yorkskou borzu poměrně nedávno, a to v roce 2018. Potom IPU trošku poklesly, ale v tom roce 2020 přišla ta obrovská mánie ohledně těch elektrovozů. A vidíte, že ta akcie toho NIO letěla, jak se říká, na měsíc. Tady z nějakých původních, já nevím, 6 dolarů někam tady přes 50. To byly opravdu vysoké hodnoty. Samozřejmě v následujících letech to bylo dost volatelní nahoru, dolů, nahoru, dolů. A potom v roce 2021 už tu vidíme výrazný pokles a to na ty současné hodnoty, které se teďka pohybují kolem 8-7 dolarů z akci. Ty dnešní úrovně tedy odpovídají tomu, co jsme tu měli na začátku v tom roce 2018 při tom IPO prakticky tedy několik let vodorovně. Tedy s tou výjimkou tady těch úspěšných let, tam kdo akcie prodával, na tom samozřejmě vydělal, když je koupil tady před tím obrovským růstem. A ještě je tu vlastně druhá skupina lidí, kteří to udělali přesně obráceně, nakupovali tady za ty vysoké hodnoty, vysoké ceny, a buď ty akcie prodaly se ztrátou, anebo je dodnes drží ve ztrátě. Teď je tady otázka, co když ta současná cena, tady těch 8 dolarů, jako zhruba při tom IPO, by mohla být dobrou investiční příležitostí do budoucna. Jak říkám, ta cena je pořád stejná, ale ta firma si myslím za těch pět let urazila docela velký kus cesty i v tom, vývoji a produkci těch automobilů. Takže dnes by to mohlo být o pět let výrazně lepší, i když ta cena je stále stejná jako před pěti lety. Projdeme si tedy základní informace o tom biznesu, rizika, finanční výsledky a na závěr se tady pokusíme tu otázku zodpovědět. Historie této firmy je poměrně krátká, ona vznikla v roce 2014 pod názvem Next EV a jako NIO se přejmenovala v roce 2016. Obchoduje se na burze v New Yorku, v Hongkongu a také v Singapuru. Teď už tady pojďme do toho jejich ročního reportu a podíváme se tady na některé ty naprosto základní informace o té společnosti. A za prvé je to to samotné NIO INC, které vlastně není čínskou společností, ale funguje jako holdingová společnost na Kajmanských ostrovech. A právě tato holdingová společnost potom vlastní podíly v nejrůznějších ceřinných společnostech, a tady to se označuje jako Consolidated Variable Interest Entities, pod zkratkou VIE. V -I -E. Je to proto, že prc zákony a regulace, to prc znamená People's Republic of China, samozřejmě to je to jasné, zamezují cizincům, aby vlastnili podíly tady právě v těchto společnostech. Proto je to takhle vyšoupnuté na ty, Kajmanské ostrovy, aby to pro ty zahraniční investory bylo přístupné. Abychom viděli, jak je to strukturované, tak to máme tady na tomto obrázku, s tím, že je to Neo Incorporated, Kajmanské ostrovy máme úplně tady nahoře a zde je to rozděleno čarou na offshore, onshore, onshore to je to, co je všechno v té Číně a offshore to je právě mimo Čínu, ať už to jsou Kajmanské ostrovy, Hongkong, Německo, Spojené státy, Holandsko a tak dále. No prostě taková jednoduchá, základní, přehledná struktura čínského podniku v holdingové podobě na Kajmanských ostrovech. No neber to. A podobně vlastně funguje i Alibaba. Jo, takže tohle je velice důležitá věc, abyste to věděli v případě toho, že kupujete právě takovýto typ podniku. Když bych chtěl Číňan investovat do vašeho podniku, aby vám ukradl duševní vlastnictví, tak to má poměrně jednoduché, ale pokud by to bylo obráceně, že vy byste chtěli zainvestovat do něčeho čínského a tam si odtud něco odnést pro sebe, tak to nejde, protože tam ty bariéry jsou opravdu drsné a pravděpodobně vlastně ani nemáte možnost se k tomu dostat. Takže to je taková ta vize toho čínského férového přístupu, kdy on může a vy nesmíte. Pokračujeme dál, teď tu máme to základní jméno společnosti. Ono je to tady označeno jako Weilai, ale prostě obecně to NIO znamená Modrá obloha nebo Blue Sky Coming. Oni sami sebe profilují jako firmu zaměřenou na elektromobily a trh pro prémiová vozidla. Pod tím si třeba můžeme tady v Evropě představit BMW nebo Mercedes, takováto prémiová vozidla a značky. Zabývají se designem, vývojem, částečně i výrobou a také prodejem prémiových elektrických vozů inovací v automobilovém samořízení, digitální technologie a také baterie. Pokud bychom šli na webové stránky společnosti nio.com, tak tady máme sekci modely, ten jejich lineup, co nabízí, je tady model ET, EC nebo ES, různé kombinace a čísla. Takže toto všechno si potom ti zákazníci mohou koupit, pokud o to mají zájem. Business potom doplňuje tady tento segment NIO Power, nabíjecí stanice nebo NIO Service. Jednou z věcí, kterou se NIO výrazně odlišuje od konkurence, je takzvaná služba Battery Swapping, tedy výměna baterií. V podstatě jde o takovouto stanici, kam zajdete tím vaším automobilem a ta stanice vám vymění tu baterii v autě za jinou plně nabitou, pokud by se vám z nějakého důvodu nechtělo nabíjet. Původně jsem si myslel, že to pro tu firmu Nio musí být takto opravdu nevýhodné provozovat tento typ biznesu, když vlastně ta nejdražší část, asi ta nejdražší část na tom automobilu bude baterie a oni vám umožňují ji takhle vyměnit za jinou ale stačí si tady přečíst ty základní informace a zde se dozvíte, že tu nabízí takzvanou službu BASS, což je zkrátka baterie jako servis nebo baterie jako služba. A znamená to jedno, že ten zákazník má možnost si to auto NIO koupit levněji, protože v něm nebude započítána ta cena baterie, ale naopak má potom povinnost tedy dále platit takzvané měsíční předplatné monthly subscription za tu službu batery as a Service. V rámci toho předplatného tedy může jezdit do těch svapovacích stanic a také v budoucnosti, když dejme tomu se vyvinou lepší baterie s lepšími vlastnostmi, tak on je potom může jednoduše vyměnit, protože to má předplaceno. Potom, co jsem si tady přečetl, tady tyto odstavce, už vím, jak to funguje s tím svapováním baterií a že vlastně si to platí ten zákazník formou toho předplatného. Rozhodně tedy zajímavý business model, čím se to NIO třeba může lišit od konkurence. No a samozřejmě další technologie, kromě těch battery swapů, je tady potom jejich vlastní vyvíjené řízení nebo samořízení automobilů, to autonomní. Dále tu máme některé informace k zásobovacímu řetězci a výrobě ten zásobací řetězec funguje tak, že některé ty jejich komponenty jsou dodávány různými smluvními partnery, subdodavateli a ti jsou rozmístěni různě v Číně. Výhodou je, že jim to umožňuje získat tyto komponenty velice rychlé a s velmi nízkými náklady na logistiku. Jak tedy funguje samotná výroba těch vozidel manufacturing? NIO samotné nemá výrobní kapacity, nebo jich má naprosté minimum a z toho důvodu mají na tu výrobu vozidel smluvního partnera, což je společnost JAC. Některé ty základní údaje máme tady, jde o firmu JAC Group nebo JAC Motors, což je asi nějaká čínská automobilka, ale vlastně na státem. Tady vidíte některé ty modely, které si zákazník může koupit včetně nějakých nákladáků, takže to je ono. Já říkám, že to tedy neznám, ale důležité je, že tady mají ty výrobní kapacity a že jsou schopni to vlastně eh, proto NIO vyrábět. Tady se dokonce píše, že mají kooperaci s Volkswagenem, když si tady otevřeme tu strukturu toho grafu, tak vidíte, že Volkswagen tam drží nějaké ty svoje podíly, takže to může být také docela zajímavá informace. Máme tu také trochu textu, který se zaměřuje na konkurenci, říkají nám tu, že v tom automotiv průmyslu je obrovská a neustále se vyvíjí a dost na to má i vliv třeba jak se k tomu staví vlády skrze nejrůznější dotace na ty zelené energie. Těmi hlavními faktory, které vám pomohou vyhrát v té konkurenci, jsou cena, technologická inovace, Výkon těch vozidel, kvalita, bezpečnost, servis, možnosti nabíjení, uživatelské zkušenosti, design, styl a samozřejmě také efektivita výroby. Pojďme teďka dále a podíváme se na to, jaká jsou rizika podnikání té společnosti, s tím, že některá si tady zvýrazníme jako důležitější. Pokud vynecháme takové ty běžně obecné věci typu. Ekonomických cyklů, tak jako první tady máme schopnost té firmy vyvinout a vyrobit vozidla v dostatečné kvalitě, aby si je ten zákazník ve velkém kupoval. Ta konkurence je prostě velká a nejsou to jenom čínské automobilky, jsou to samozřejmě i ty zahraniční, které v Číně působí, jako třeba Tesla. Další velké riziko, které tu máme, je, že Nio jako automobilka doposud nebyla zisková, profitabilní. Takže zatím ten vývoj a veškeré ty náklady spolikají více peněz, než je schopná ta firma vydělat. S tím prostě musíte počítat, pokud byste do toho chtěli investovat, to je důležité. Dalším velkým problémem je to, že tedy nemají svoje vlastní výrobní kapacity, nebo jich třeba mají naprosté minimum a jsou tedy odkázáni na tu kolaboraci s těmi jejich výrobními partnery a to také samozřejmě sebou přináší různá rizika. A nakonec tu máme ještě ty nejrůznější zelené dotace a tyto pobídky. To všechno vypláncí vlády a na základě ekonomických situací nebo politiky se toto může kdykoliv změnit a najednou ty firmy přestanou dostávat právě tyto výhody. Jo, takže i to se může potom výrazně podepsat na tom jejich biznesu, že třeba se jim ty finanční výsledky zhorší. No a jako to největší riziko na závěr tady znovu zmíníme to politické, které je opravdu velké v té Číně. Ta vláda je tvrdá, nikdy nevíte, co je schopná udělat, jo, takže má to svoje nevýhody v tomto směru a už jenom třeba to, jak je ta firma stavená tou strukturou na té Kajmanské ostrovy, právě zvedá ten prst a upozorňuje na to politické riziko, které je tu prostě velké. Teď už se pojďme podívat na některá ta finanční čísla. Začneme tržbami. Vidíme tu poslední tři fiskální roky až do roku 2022 tady v tomto reportu a zde máme řádek celkových tržeb a je to označeno v těch čínských remimby. Pokud bychom se koukali na americké dolary, tak je to 7,1 miliardy, ale ty meziroční skoky v tom nárůstu tržeb tady jsou docela znatelné. 90% tržeb tvoří prodeje vozidel a ten zbytek máme rozepsaný tady dole v této tabulce. Pod tím si můžeme představit třeba prodej těch nabíjecích stanic zařízení, případně vylepšování baterií a s tím spojené služby a také třeba prodej automotive regulatory credits, tedy nějakých těch něco jako zelených povolenek nebo něco takového. Můžeme se také podívat na vývoj těch tržeb tady na tomto grafu, s tím, že je to tady kvartální zobrazení, to znamená, jeden sloupec jsou tři měsíce v roce a vidíte tady třeba ty poslední tři roky. Jo, takže zdá se, že tady ty tržby by letos mohly být za tento kvartál zase třeba rekordní a je to potřeba, protože ta firma musí i nadále růst. Když se podíváme na provozní zisk a čistý zisk, tak ten je samozřejmě záporný, takže stále prodělávají peníze a musí tedy nechat ty své tržby dál růst, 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 aby prostě těch peněz bylo dost. Jedna z výhod toho NIA je, že mají celkem silnou rozvahu, tady máme vlastní aktiva total assets, celkové závazky total liabilities, dlouhodobý dluh a vlastní kapitál. Ale k tomu ještě mají docela hodně velkou hotovostní pozici, která výrazně převyšuje ten dlouhodobý dluh, takže mají prostě peníze, se kterými mohou dále nakládat. Je to odkaz na to minulé období těch roků 2020-2021, když ty akcie byly šíleně předražené v té mánii a každý investor neřešil valuace, sypalo to prachy. Takže to NIO si mohlo dovolit vydávat nové akcie za vysoké ceny a ty investoři jim ty prachy Číňanům nasypali. Tu nejnovější rozvahu vidíme třeba tady v tom kvartálním reportu, zde ten dlouhodobý dluh 1,6 miliardy dolarů, ale ta hotovostní pozice je výrazně vyšší. Tady vidíte dva řádky. Jeden je 33 miliardy a druhý krátkodobé investice 2 miliardy. Jo. Takže těch peněz mají teda dost a ještě nějakou dobu z toho budou moci určitě fungovat. Můžeme si tu ukázat ještě z toho reportu některé zajímavosti, třeba tady dodávky vozů. Za tento kvartál byly 55,4 tisíce. Oproti loňskému roku je to nárůst, tam to bylo pouhých 31,6 tisíc. Tady v tom ročním reportu ještě zmiňují, že ten jejich smluvní výrobce, ten Jac, má nějaké dvě výrobní haly a každá z nich by mohla mít teoreticky kapacitu na to vyrábět 300 tisíc vozů za rok. Tady v tomto odstavci máme zprávu o tom, že teď nedávno, tady 5. prosince 2023, se NIO dohodlo právě s tím Jac ohledně odkupu nebo akvizice některých výrobních vybavení a set z majetku aktiv. Jo a zřejmě za to zaplatí asi 3,6 pardon 3,1 miliardy těch čínských renminbi, takže asi nějaké ty výrobní kapacity od toho jac odkoupí a zřejmě to bude patřit i pod to NIO. V rámci Číny se NIO během třetího kvartalu umístilo na první příčce celkem prodaných elektrovozů v té prémiové třídě s cenou nad 300 tisíc remimby a s celkovým tržním podílem 45%. Tady se také píše, že NIO dokončilo nabídku konvertibilních senior notes, což jsou vlastně dluhopisy, které může ten investor přeměnit na akcie. A to ve výši 1,15 miliardy dolarů. Proto a zase, aby posílili ten svůj biznis a rozvahu nějakými dalšími penězmi. Jo, takže přestože třeba to teďka nevypadá tak dobře s tím NIO ohledně toho, jak je ta cena akcie dole, tak stále se najdou investoři, kteří do toho nasypou rádi prachy. Přesuneme se na valuaci, pokusíme se alespoň rámcově to nějak určit, jaká by mohla být cena té akcie v budoucnu. Ono teďka stejně zatím není moc z čeho vycházet, když je ta společnost stále ztrátová, ale alespoň z těch tržeb Můžeme něco vyčarovat, já tady začínám na hodnotě 8 miliard dolarů, no a pro ty další roky tady mám třeba takhle ty odhady růstu přece o něco vyšší, 50%, 40%, no zdá se to té číně povede, i když tam teďka ta ekonomika úplně nešlape tak dobře jako před covidem, uvidíme. No ale řekněme, že třeba nevím, za těch 10 let by se ty tržby toho NIO mohly dostat na 60 miliard, možná, že by třeba teoreticky mohly být i vyšší, uvidíme. Oni se profilují jako prémiová automobilka, takže bychom to mohli třeba porovnat s BMW. BMW má tržby někde přes 100 miliard euro, takže když se NIU podaří dostat za 10 let někam na 50 nebo 60 miliard dolarů těch tržeb, tak si myslím, že je to celkem reálné. Další otázka je, jakou marži by mohli dosáhnout, tu čistou, jestli to bude někde kolem 8-10%, jako to mají ty ostatní automobilky, nebo třeba to bude víc, jako 15%. No, na základě toho samozřejmě bude rozdílný čistý zisk a když to tady rozdělíme mezi počet akcí, řekněme třeba 2 miliardy, ono je to v současné době méně, ale oni to neustále ředí, jo, tak se dostáváme na tři různé možné zisky na akci a teďka ještě je potřeba si říci, jak by to mohl nacenit trh, jestli za to bude platit nějaké to vyšší price to třeba kolem 15 nebo 20. Tak nám z toho vyjdou tyto různé výsledky a ty různé hodnoty té akcie. Jenomže já bych moc nevěřil tomu, že by ten trh rozjel zase mání, kdyby dával vysoké price storing za pouhou automobilku, která je ještě umístěna v Číně, kde je vyšší politické riziko, takže bych to viděl spíše tady na ten price storing z 5 až 10 maximálně. A pokud tedy vezmeme tu čistou odhadovanou marži kolem 10%, tak se nám ta cena akcie pohybuje někde mezi 15 až 30 dolary. Ty výsledky si tady můžeme zakreslit do toho grafu vývoje ceny v té platformě XT5. Tady máme tu nižší hodnotu těch 15 dolarů, která je téměř dvojnásobná od té současné tržní, která je 8. A tady máme tu vyšší hodnotu těch 30 dolarů, takže ten interval je tady opravdu velký. Osobně si myslím, že pokud to NIO uspěje na poli těch prémiových vozidel, tak tady ty ceny, ať už těch 15 jako nižších nebo 30 jako ta vyšší hodnota, jsou celkem reálné a ta akcie by se tam jako mohla dostat na základě těchto fundamentů. Samozřejmě to, jak roste nebo klesá akcie, rozhoduje trh a nálada investorů, zda mají ochotu to nakupovat nebo zrovna se bojí a prodávají. Pokud bychom na to koukali takto izolovaně, tak se to může opravdu jevit jako zajímavá podhodnocená investice s velkým potenciálem, ale Ono to izolované není, je to zasazeno do reálného světa. Za prvé je tu velká konkurence v rámci těch elektromobilů, za druhé čínská ekonomika je teďka hodně mizerná, pořád nechce po tom covidu nějak nastartovat, takže doví, jak dlouho to bude trvat a jaký dopad to bude mít na tržby té společnosti. No a potom je tu samozřejmě to politické riziko té čínské komunistické strany, která může prostě jednoho dne z ničeho nic do stolu a celý ten biznis zase poškodit. Zkuste si na chvíli představit situaci, že NIO není čínská společnost, ale je třeba usazená v Evropě nebo v Americe. Jaká by mohla být její současná valuace? Já si myslím, že podstatně výš a klidně i tady těch 20 nebo 30 dolarů, ale bohužel je to prostě Čína. Jo, takže ta rizika se tam projevují a ti investoři se toho prostě bojí a dává to smysl. Já myslím, že bychom to takto mohli pomalu schrnout. Máme tady čínskou automobilku NIO, která vstoupila na burzu poprvé v roce 2018. Od té doby cena akce udělala šílenosti, ale dnes je zase tam, kde začínala. Ale ten biznis nebo ten vývoj těch elektromobilů se opravdu posunul dopředu a nějakých těch 5-6 let tam je znát. Takže se to dnes může jevit jako celkem výrazně lepší investice a skutečně se může zdát jako podhodnocená s celkem vysokým potenciálem růstu, ale také vysokým rizikem. To, zda ten poměr toho výnosu a rizika je pro vás atraktivní nebo ne, to už si musíte zodpovědět sami. No a protože nic dalšího tady k tomuto tématu už asi nemám, tak to můžeme ukončit. Video vzniklo jako požadavek členů mojí Discord skupiny. Pokud byste o to měli zájem se tam přidat, stačí mi napsat na můj e-mail, který najdete dole v popisku videa. Je to takto všechno, já vám poděkuji za váš zájem přisledování, za vaši podporu, nezapomeňte dát také odběr kanálu, to je důležité. A uvidíme se tu u dalších dílů. Ještě jednou díky a nashledanou. Na závěr tu mám upozornění. Investice zahrnují rizika. Výnosy nejsou zaručeny. Každý investor by si měl zvážit, jakou částku si může dovolit investovat. Může hrozit částečná nebo úplná ztráta vašich peněz. Na výsledky má vliv mnoho faktorů. Vaše celková diversifikace a investiční horizont. Vždy investujte tak, aby vše odpovídalo vašim osobním potřebám, plánům a toleranci rizika. Veškerá videa mají pouze informační charakter. Vyhledávejte další informace, porovnávejte přístupy a vzdělávejte se.